Vzal David Rath úplatek? Já tvrdím. Asi jsem naivní, když si stále myslím, že by politici jako první v řadě měli ctít zákony. David Rath si s něčím takovým hlavu nedělá. Jako politik. Už od malička je to honička, být stále jednička. Nejoblíbenější způsob hygieny v dnešní době. Házet špínu na ostatní, přirovnal bych to chorobě. Ctěný soude, všude je nějaká ta špína. Ano, platím hotově, kartou nebo krabici od vína. Ve víně je pravda, všichni v tomhle státě kradem. A jako Klaus podepsal amnestii ukradeným perem. Zaprvé to není péro, je to propiska. Haha, být poslancem, taky byste si pískali. Kdyby volby mohly něco změnit, dávno bychom je zakázali. Česká republika neboli severokorejská sucha svobody. Výbor pro zdravotnictví, to má neskutečné výhody. Lidstvo jde stále vpřed, ale člověk zůstává pořád stejný. Buď je prodejný, anebo počítá jenom drobný. Čemu se divíte, nečumte na mě jak negr na zmrzlou vodu. Nechci jako vy nemít co žrát v důchodu. A cokoliv jiného, naprosto nepřijatelné, ne, demokracie. Už od malička je to honička, být stále jednička. Už od malička je to honička, být stále jednička. A někteří chytají rybí, jiní jen kalí vodu. Jsem pan božský, co je nevinný v každém bodu. Ano, jsem David, všichni se mnou pudr. Formát kleptomana, hulváta, poslance a taky motor. Štěstí nečeká na toho, kdo nekrade, je to psina. Bude dál vítězit hloupost a já chci svoje kokina. Rozdíl mezi Windows a vládou žádný není. Všichni slepě doufají, že příští bude lepší. Dáme zemi do pořádku, jenom prázdné slova. Kampaně, jste blbý jak ta trabláta, stejně vám zvýšíme daně. Máte vůbec představu, kolik stojí naše výdaje? Milenka vylažena, chata, děti dovolené Dubaje. Budem pořád u koryta, dokud všechno nerozkradem. Svět patří jen nám, co se neposerem. Já jako politik to nevidím vůbec jako nic nepřiměřeného. Už od malička je to honička, být stále jednička. Už od malička je to honička, být stále jednička. Dej sem úplatek, jinak zemřeš. Nezemřeš. Na korupce. Je to součást parlamentní demokracie. Za to nemohu, že? Uteční hulváti, jak typko politik. Stále řada lidí nepochopila, co je demokracie, co je parlamentní demokracie. Pravdu neumlčíte, kdybyste se stavěli na hlavu. I kdybyste tady křičeli 24 hodin, tak pravdu vy neumlčíte. Ten chlív, který jste tu zavedli za 7 let, tomu říkáš demokracie? Děkuju, nechci.